a spodní výběr vybrat na tvrdo. Tady to objedeme kolem těch stromů a popředí Ctrl- oddalujeme, vybereme celé do výběru. Nejdřív upravíme levels, histogram celkový, vidíme, pohybujeme, ale nesmíme to zase přehnat. Trošku světlosti, aby se do toho dostalo trošku kresby, ale zase se celková kresba nezdestruovala. Tak. Okay. Když jsme měli zvolený výběr a použili jsme levels, nebo bychom použili cokoliv jiného, tak se nám ten výběr vložil do masky výběru. Z toho si to můžeme zase kdykoliv vybrat. Když klikneme pravým tlačítkem na tu masku a dáme Add Layer Mask to Selection. Zase se nám tady vybrala. Zvolíme křivky a trošku ještě poupravíme kontrast. Zase, aby jsme to nepřehnali. Podobně bude asi složitý to vybrat. To nám, myslím, bude stačit a trošku změkčíme ten přechod použitím Select Feature, a protože to je vlastně jenom malý náhled, není to obrázek v původní velikosti, tak dáme třeba jenom 5 pixelů. To nám zmenší přechod mezi výběrem a nevýběrem, když to tak pojmenuju. Takže teď máme nebe, uděláme to stejný, uděláme úpravu histogramu a křivek, trošku to získá na dramatičnosti. Samozřejmě, když to přetáhneme, trošku nám tady vyleze šum, ale je to, s tím se musí počítat, je to podexponovaný obrázek a obrázek malý. Tak, ale přeci jenom to bude lepší. Opět vybereme stejnou oblast a pohrajeme si trošku s křivkama. Ta S křivka přidává, jak známo, kontrast. Tak je to trošku lepší. Tady se nám trošku, můžeme vidět, objevila taková bělejší aura, ale to, když přidáme levels a kontrast ještě té střední části, tak by se měla eliminovat. Tady přidáním kontrastu nám vylezl nějaký flek na čipu, nebo možná kapka na objektivu, ale to můžeme snadno odstranit klonovacím razítkem. Dáme opacity 50% a tady musíme na background nebo na tu původní fotku a odstraníme a uvidíme, že flek není. Takže teď ještě tu střední část, to už nemusíme vybírat, to můžeme zvolit jako výběr nebe, add to selection, výběr popředí, takže máme toto zvolený a select, inverse, a teď jsme si zvolili tu střední část. Zase to upravíme trošku tak, musíme to opět přehnat.
Tak. Takhle. Ano. Trošku. Vidíme, že nám tam vylezlo trošku toho světla, které přeci jenom dopadalo na tu krajinu tady v těchto částích a protože už s tím obrázkem stejně nic moc neuděláme, tak to světlo můžeme zvýraznit. Skopírujeme si vrstvu Ctrl-J a na novou vrstvu vybereme Dodge Tool, dáme Highlights a Exposure na 20%. Potom ty světlé plochy trošku přejedeme. No, možná bude lepší Exposure na 10%. Ty světlé plochy trošku přejedeme, aby se zvýraznily a potom ještě doplníme trošku přidáním kontrastu. Ještě můžeme trošku zkontrastit tu část, aby ten obrázek dostal trošku zajímavější dimenzi. Celkově můžeme ještě poupravit barvy, aby trošku zelený vystoupilo v té krajině, protože takhle hnědá krajina to přímo není ono. Vybereme Select Color Range a vybereme barva, která se nám zdá, že by mohla být předtím zelená. Tato. Dáme třeba 50. Fusiness, aby se nám dostalo trošku víc z toho do výběru. Ano, takhle vybereme a dáme OK. Ctrl-H schováme ten výběr, aby jsme na to mohli pěkně vidět. A vybereme Color Balance. Zelenou přidáváme trošku, bereme a přidáme trošku červený a trošku modrý přidáme a vidíme, trošku jsme ty barvy, i když minimálně zvýraznili. Nevím, možná celkově přidáme trošku saturace, ale jenom opravdu málo, ale při takhle malém náhledu to ani tak nehraje velkou roli. Poslední důležitou věc, asi co uděláme, respektive předposlední, je přidání lokálního kontrastu. Zase tady skopírujeme tuto vrstvu, Duplicate Layer, vybereme z výběru Overlay. Takhle to vypadá dost divně, ale z Filter Other High Pass bereme 10 pixelů a OK. Vidíte, tohle je úplný zvýraznění lokálního kontrastu, který je samozřejmě přehnaný, takže tuhle upravenou vrstvu musíme trošku zprůhlednit, třeba na 25%. Vidíte, to už je trošku přirozenější. Celý náš postup zvýrazníme a Ctrl-E dáme dohromady. Úplně poslední věc, která je nutná udělat, je doostřit to celé, protože vidíme, je to úplně měkký, když to řekneme slušně. Tak Filter, Sharpen, Unsharp Mask a tady můžeme tak na těch 200%, vidíte, že tam, kde je potřeba ta ostrost, že to trošku získá. 200, 0,4 radius a threshold 2 pro tento případ. Dáme